Čo lidi, je to domluvila si tu školu 5, a dnes to je školu 5. Ukážeme si takový návod, jak udělat base of card Minecraftu. Bez modu, bez jakoukoliv pluginu, jenom čisté command bloky a komády. Takže není to ani nějak moc extra složitý. A na to, pokud nevíte, co je to base of card, tak se na to podívejte na internetu, tam to určitě bude, a nebo to prostě vysvětlí. Taková karta s takovým číselným kódem většinou. To jsou 4x4 čísla. To jsou udělené pomlčku, když jsou 4 čísla, pomlčka, 4 čísla, pomlčka, 4 čísla, pomlčka, 4 čísla. A to, když dáte do hry, tak vám to přidá jako kdyby ty peníze, tokeny, kredity, nebo co je. Třeba v Robloxu, Robotku, Volku a dalších takových. A to jsem si rozhodl to udělat v Minecraftu. Máme tady PaySoftCard, kterou jsem si zakoupil v obchodě. Kdyby ne v obchodě, ale prostě tu knížku vůbec nemusíte mít, to jsem jenom udělal jen tak do okrasu. Máme tady PaySoftCard za 100 korun a máme tady kód. Tu knížku vůbec nepotřebujeme, to vůbec nemusíte mít, to jsem jenom tak prostě udělal. Jediné, co potřebujete, tak musíte mít takovouhle knížku s brkem, do které napíšete ten kód. Náš kód je 3333 pomočka 2222 pomočka 111 14444. Už dáme hotovo, tak se vám to vymaže a dostali jsme 64 diamantů a tu knížku znovu. Pokud nechcete, abyste dostali tu knížku znovu, já jsem udělal znovu, abyste oni prostě nepřišli, ale nemusíš to tak mít a dostali jste 64 diamantů. Třeba když tam napíšeme, já nevím, kód, třeba s tím kódu uděláme nějak jinak, třeba 2222 1111 3333 a třeba 5555, dáme hotovo, vidíte, tak se nám nic nepřidá. Ještě diamanty dáme pryč, vidíte, prostě dáme hotovo a proto dáme ten kód. Tak si to nechci přidat. Když vám třeba napíše, nevím, jinak číslo, abyste věřili, to je hotovo, tak by to nic nedá, ale když tam napíšu ten náš kód, ne, 3333, 22222, 1111, 4444, tak. Tam hotovo, vidíte, tam to dáš ještě diamantů a knižku znovu. Jdeme se na to podívat, potřebujete na to jenom 4 command bloky a vysvětlím tím to, co dělají. Tady máme dávkový, ten jako kdyby dělá ten příklad furt a furt na kola a musíte být vždy aktivní. A tady jako kdyby ten command blok zjišťuje, jestli máme kdyby dáří knížku, tady tuhletu s tím brkem, a jestli vnímáme napsaný ten náš kód, je 3333 2222 1114. A když tady tohleto změníme, tohoto číslo, třeba nevím, napíšeme to třeba jakýkoliv slovo, třeba o lololo. O lolo, když tam třeba napíšeme a napíšeme to tady, vidíte, tak nám to dá dalších 64 diamantů, že tam napíšeme znova. To nám to dá dalších 64 diamantů. Myslím si, že je to tak dobrý udělat. A tady si můžete zadat jakýkoliv to, co tam chcete mít napsané v té knížce, aby tam napsal, aby dostal tu věc, diamanty, anebo jakoukoliv jinačí věc. Všechny command bloky budete mít v popisku, komandy budete mít v popisku videa na písmenu. A tak bych chtěl říct to, že tady tohleto jsem se inspiroval Desperadusem, který dělal podobné video kity bez modu a jak kdyby tady tohoto využívá podobný princip, takže bude
Takže budete ho mít na konci videa. Budete mít, budete se na tom budete se na to video moc podívat, budete ho mít tady blízko videa ten jeho kanál a to samotné video. Má tam jako hodně videí s těma command blokama, docela dost se tím zabývá. Já jsem díky němu přišel na plno super příkazů a já si všechno, co bych vám o něm řekl. Tak, určitě budete mít blízko videa, určitě se to podívejte. Tak, a tady tenhle ten command block, tento command block, jestli zjistí, že máme v inventáři tu knížku, tam je napsané to olololo, anebo jakýkoliv to, nebo jakýkoliv text, nebo číslo, který chcete, tak to vyšlo jako doby tady takhle, tomhle do tomu command blocku rozkaz, který nám tu knížku jako doby vezme, odstraní nám z inventáře. Pak, a když to udělá, tak dá rozkaz tady tomhle tomu command blocku, který nám jako kdyby tu knížku dá znova. Pokud nechcete, abyste tu knížku dostali znova, tak tady ten command block můžete dát pryč. To vám ukážu až pak. To by z toho command blocku vypadalo. A tady ten command block dělá to, co chcete. Tady ten command block vám dá tu odměnu za ten kód. Takže když tady jdeme třeba, nevím, něco třeba Golden, jo, třeba vám to dá goldovou mrkev. Tady dáte to, co chcete, aby vám ten command block dál. Bylo to tam tohleto. Tak a když tam napíšeme třeba tady olololo 1, to změníme. Hotovo. A tohle to dá tady toto mrkev. Vidíte? A to je asi všechno, co jsem vám tak tomuhle tomu ukázal. Určitě dejte like, odběr a pokud tady bude hodně lajků, tak určitě natočím druhý díl tady z tohohle toho, těch command bloků. Mám další příkazy, o které se s vámi rád podělím. Pokud máte otázky, pište je do komentářů. A ahoj!